is the best game mode League of Legends ever produced, which is something I do not say lightly. Since the beginning of time, I was advocating for the return of PvE into League of Legends. But now, Riot came up with this. It's something nobody expected, and it's something... Počkat, tohleto je nějaký úplně nový mod v LOLku. Proč o tom nevím? Proč o tom nejsou nikde videa, proč to nikdo nehraje, nestreamuje a tak? Proč teda všichni hrajou pořád akorát rankedy? To jsou 2v2, v2, v2 arénky? Všichni to hrajou. Jo, takže akorát jsem mimo prostě v tomhletom, jo. A? Máte pravdu. No. Dobrý, tak to je jeden člověk, no. Ranket. Dobrý, tak to asi teda moc lidí jako nehraje, ne? Tím pádem. No. Hraje to Freeze a Snapy? Je to akorát na PvE. Jo, takhle, takže to je jako v testovacím režimu. OK, takže to vlastně jakoby existuje, ale zároveň to ještě není... Ještě to prostě není teda jako všude, jo, OK. To se možná budu muset zkusit, ty vole. A lot of people like. And you know why people like this League of Legends game mode? It's because it's not League of Legends. Yes. Even though the new 2v2v2v2 game mode, aka Arena, is coming out on the live servers in about 10 days. Those of you who have a PBE account can play it now. The premise of League of Legends is very simple since it is a MOBA. By now, everyone knows how MOBAs behave. This is not a MOBA. I am even hesitant on calling it a game mode. It really feels like a separate game which people really want to be permanent. Remember what happened to TFT? TFT also started as a game mode and here we are. Anyway, throughout the... No, tak kámo, strašně záleží, protože já, jak to jako bývalý Riotí partner, tak jsem poslouchal občas nějaký názory a je to takový strašně zvláštní. Já si třeba osobně myslím, že lidi strašně mají rádi i Dominion. Jo, akorát prostě ty vole, někdo někde jednou utrousil, že Dominion nikoho nezajímá, tak se rozhodli prostě Rioti to zrušit, ty vole. Jo, a takovýchhle game modů tady prostě byla spousta, jo, že mně prostě přijde, že na to, jak strašně dlouho, jakoby LOLko tady je, tak těch game modů skutečně bylo strašně málo a je strašně málo a stalo se to, co všichni očekávali a to je prostě to, že lidi kámo nebaví hrát pořád okolo ranked, ty vole. Prostě nebaví, prostě je to pořád dokola jedno a to stejný. OK, jednou je tato meta, jednou se ti spavne jiný drak, jednou ty vole prostě máš dobrý tým, jednou máš špatný tým, ale je to more of the same, jakože prostě fakt doslova je to pořád ta stejná hra, že jo. Takže takhle bych řekl, že je prostě dobrý si to říct, no. Tohle bych řekl, že je docela jako dobrý způsob, jak tu hru diverzifikovat pro jiný hráče. Ale zase je to taková otázka, jestli takovejhle mod, a to se s tím za chvíli, je schopný přilákat nový hráče. Nový. Ne stávající, ale nový hráče. No. Last week, I played quite a few games of this new game mode. And oh boy, is there a lot to like about this one. Even though my fun was diminished a little bit by the 200 ping, but that's totally fine. To put it simply, the new Arena game mode is very simple. Dobrý, takže je to prostě stejný problém jako TFT na PBE. Prostě ty vole si byl rád, že to zapneš, padá to, nefunguje to, ale prostě je to v testu. OK. Protože ty PBEčkový servery jsou někde v Americe, myslím, ne? From all the playtesting, it seems like this new game mode pulled off 3 massive W's. The games are short, which means about 10 minutes each. It is not just a simple 50-50 coin flip on whether you're gonna win. Now there is only a 25% chance to win, which means that people treat it more like a battle royale. They expect to lose. But mainly, this game mode is focused on wacky fun. Yes, people will try to min-max and people will try hard, but the fun beats it all. Based on the name, it is no... No, tak já mám otázka, kdy toto přijde, protože pamatuju se tady někteří staří lolkoví hráči v chatu Magmacore? Magmacore tak byla 1v1 mapa, kterou použili Rioti na All Stars eventu. A všichni tak nějak očekávali, že ta mapa jednoho dne přijde konečně do LOLka. A já si pamatuju, že jsem se o tom bavil s jedním Rio zaměstnancem, když jsem ještě byl v tom partner programu. A oni mi říkali, že to nakonec do týry nepřidali, protože by to prostě skončilo jako další ranket. A dopadlo by to prostě podle mě úplně stejně. 1v1 mapy by dopadly tak, že by se prostě hráli
3-4 čampové, které jsou prostě meta, kdy čampion A counteruje čampa B, čamp B counteruje čampa C a čamp C counteruje čampa A pak je čamp D, který je prostě týmo, protože týmo je píčovina prostě. Jo, a chápu to a asi by to pořád bylo prostě jakoby zajímavě skill-based, nicméně si myslím, že by ten mod prostě skončil úplně stejně tak jako teďko skončil ranked, no. Prostě hrajou to akorát světí tryhardi a no a děti, no. No surprise that you queue into this game with only one other player. Yes, it is fun to play with friends, but it is also totally fine to play with one other person. Jako kámo, fakt mě mrdá to, že jsem na dovolený, protože tohoto bych si kámo zahrál s opatem. Toto by byl kámo takový content prostě, ale fakt bohužel jsem pryč, jako jo, takže možná později, ty vole. Because oftentimes, if you are good enough, you can carry a lot of the games. And even if you queue in with that one person who only ever plays one champion, it's totally fine. It's interesting to see how some teams can counter each other. But in reality... Počkat, zpomal. Získej attack range, konstantně si hledí se hejbeš, první smrt tvého týmu exploduje a dává massive damage. OK, dobře. Everything is viable. People thought that Juggernauts would dominate this game mode since it always feels like you are playing 2v2s in top lane. But in reality, you can play glass cannon DPS. And with the right augments, you can outscale the tanks. Or you can just play pure tanks, and with the right augments, you can outscale everyone else. You can play mages, you can play supports, you can play assassins. The only class that is a bit iffy are enchanters. Enchanters are either absolutely worthless or incredibly good. So if you are a support, play Lulu or Janna. But you don't really even have to play these because, as I mentioned, there are augments, which we will talk about a little bit more in a little bit. But these augments also give you supporting abilities. For example, when your ally gets low on health, you can sacrifice some of your health to give them a shield. In this scenario, it is better to play a tank and sacrifice your HP. On the other hand, if there is a class that absolutely... Kde to fungujou samotné spely? Tak jsou nějaký úplně jiný, ne? Tady vidím nějaký divný F-ko a pak nějaký disablenutý flash. To není flash, jo? To je nějaký time warp. Takže tady tam je ta ještě takhle jakoby předělaná, že jo? Že ty samotné spely jsou jiný. Dominates this game mode, it is anyone who has turrets. Be it Shaco, Heimerdinger or Zyra. All of these are really good, because eventually the arena... Yes, kámo, miluju hrát proti Shaco mainům, ty vole, to je moje nejoblíbenější věc. To už se možná fakt radši narvu do prdele třeba tyč, kámo, no možná radši 2, ty vole. Heimerdinger to stejný, ty vole. Turet, mrt, GG. Skvělý. Miluju videohry, výborná interakce, odinstalovávám, jdu hrát cokoliv jinýho. Výborně prostě, jako. The middle, and guess what? No. Right there in the middle is where all the turrets are. I don't want to say that these champions are OP, you will definitely see people losing with them, but they do have an advantage, so be ready to see these champions banned a lot. Now, because at its core, this game mode is kind of... Dobře, takže jsou tady i normální bany. To je taky dobrý vědět. Supposed to be stupid fun. You will see a lot of League's mechanics either totally removed or heavily simplified. Jasně. For example, gold. Between the rounds, you can buy items, but you can't buy components. You can only ever buy fully completed items. The reason is very simple. This way, everyone has nearly perfectly balanced items, as the value is put onto everyone somewhat equally. Also, to a new player, this is amazing because you just buy the recommended items and you don't have to care about anything. Also, really cool addition. No a v momentě, kdy teda vyrovnáváš goldy a máš tam akorát hotový itemy, tak potřebuješ vůbec ty itemy? Jakoby v momentě, kdy teda srovnáš ty hráče, dáš jim stejně goldů a dáš jim stejný itemy, tak k čemu potřebuješ ty itemy? OK, dobrý, pojďme dál schválně, jo. There are no runes. If you want some specific runes, well, you can still find them in augments, but you don't set up... Jo, to je dobrý point, že ty vlastně můžeš swapovat utilitu podle toho, co hraješ za roli. Že můžeš hrát AD Twitche, můžeš hrát třeba AP Twitche. Chápu. Můžeš třeba hrát ty vole prostě tanky AD carry, pokud by si ho chtěl hrát, což já nevím, proč by si ho hrál, ale rozumím. Jo, to je docela dobrý point tohleto. OK. Yes. Up your runes before the game.
This is something you wouldn't really think about, but in reality it is really cool. And also, there are really cool simplifications when it comes to the summoner spells. Normally on Summoner's Rift, Flash has a lot of value. So in order to give it the same value in the arena game mode, when you use Flash, it will be on cooldown for the next round. So it has a per round cooldown, but it is also on cooldown for one entire fight. Which really makes you try not to waste a flash if you don't need to use it. Se mi kámo hrozně líbí. Tohle bych dal i do normálního LOLka. Že můžeš flash použít třeba jednou za život a když umřeš, tak se ti resetne cooldown, ty vole, prostě. Nebo třeba bys měl nějaký Hunter Enchantment, že třeba když zabiješ 2 charaktery, tak se ti prostě refreshne flash, to se mi hrozně líbí. It's a really tiny thing, but it does a lot for this game mode. Connected to that, your second summoner spell is also really cool. By default, it is a tiny ghost that gives you speed when you are running towards your enemies. This helps with the fact that Riot wants you to fight in the arena. If it was just a ghost that also helps you escape, you would be running circles. However, there are special augments that change your ghost into other spells. And those can, for example, be Ignite and Exhaust in the same summoner spell, or Fiora's old ultimate as a separate summoner spell. There is even one that just gives you Twitch's stealth. Riot went crazy in this area as well. You can't really find a spot in this game mode where Riot didn't go wacky. Especially with those augments that heavily change how you play each game. It doesn't matter what champion you play, because based on... To říkáme fakt strašně dobře, ty vole, protože LOLko má velký problém s tím, že ta hra se bere strašně seriózně. Tohle to zní třeba fakt super, ty vole. Jakože prostě v momentě, kdy oni prostě udělají mod, který má být primárně o zábavě, tak prostě to bude, ty vole, strašná výhra pro hráče. Tohle zní strašně dobře. You get, suddenly you may be turned into an assassin, a massive tank, or a glass cannon DPS. And to win consistently, you either have to find a really broken build, or you have to adapt to the augments you get. And it seems like the community broken build, or you have to adapt to the augments. Já jsem tady napsal CzechCloud, Krysko Kreis, dobrý, ty vole. And it seems like the community picked up on the fact that this game mode plays so differently from just normal League of Legends. Which is why, as a heavy boomer myself, I actually got whole new vibes from this game mode. It was the WoW Arena vibes. Yes, I also suffered a bit in WoW Arenas. It feels like if you really wanna try, you can actually put together comps that are really good. And in the future, I wouldn't be surprised. To je zajímavý, takže by to byl takovej nový prostě mod, kde by se vlastně jelo 2v2 arenky ve WoWku. To se hrálo jak? To se vždycky hrál tank a heal? Ne, tam se jelo... Čete, hrál tady někdo 2v2 areny ve WoWku? DPS heal se vždycky jel. DPS heal. No, takže tady by to muselo být podobný tím pádem, že teda buď to je kámo zburstíš, že vemeš teda 2 DPSa, anebo půjdeš DPS heal. Tam nemáš nic, co by se mohlo jít, že jo? If on the internet you can just look up a massive list of all the cool combinations. For example, I really loved it when I played Singed and my partner decided to just pick up Cassiopeia. And she played off of those poisons like crazy. The feeling is actually not too different from the days League of Legends first launched. The days when no one knew what was good and everyone kinda just picked whatever in the duo lanes. You see, originally, I thought it would be a good idea if in the future... No, tak kámo, není stejný, protože dneska si otevřeš Twitch a podíváš se, kdo hraje jaký komp, jo, ale chápu. Future, this was turned into a 1v1 game mode, where you would have an 8-player free-for-all. But after playing it for a little bit more, I realized there is a lot of good in the fact that it is 2v2. I mean, yeah, supports would be kinda worthless, but you can always balance around that. No, the strengths are actually more around the community. Yes, it is League of Legends, so I'm expecting things to get a bit more toxic over time. But right now, theory crafting teams around 160 different champions with all the possible augments is really cool. And in fact, what's also really awesome is that suddenly people are picking up champions which they would never play on Summoner's Rift. There you still have to play with the rules of dealing with minions, pushing lanes, boring stuff like that. Here, because the game mode is just focused on champion mechanics, you can really just pick up any champion you want and mash buttons if you have no idea what's happening.
I always played Bard, Vel'Koz and Swain. Here, I really like Warwick. Now, on the game development side, this game mode also has one more massive Ježíš, kámo, imagine hrát Barda kdekoliv prostě. No, dobrý, to je jedno. strength. Pohodě. It has a heavily modular design. It seems like they can simply add more onto this game. Right now, I believe there are 4 different maps. Well, you can definitely add more in the future. This would also include more hazards. For example, why don't we just plop Baron in the middle of the arena? But also, you can easily tie this into skins. What if we get another wave of project skins and suddenly, for this game mode, you get project arenas? What if there is another round of Spirit Blossom and they reuse Nexus Blitz assets to make new arenas as well? You can even make the augments and the hazards thematic too. To někoho nezajímá, to jsou prostě akorát cosmetics. Jakoby LOLko má takových cosmetics, že už to nikoho nezajímá. Každý má 1-2 skiny na svého hlavního čampa, který používá a that's fucking it. Už je toho prostě moc. Doslova s LOLkem se stalo to s tím, co se stalo s WoWkem. Nikoho nezajímá, že má 450 mountů. Lidi zajímá ten 1-2, který jsou vzácní prostě. A to je úplně stejný. Simply said, when it comes to the longevity of this game mode, there is a lot of potential. And I really hope Riot doesn't just drop it. Now there is also one more thing that people either really like or they really don't like. And that's the ranked system. Yes, the arena game mode will have its own rank. So some people immediately thought, yeah, people are gonna try hard. But weirdly, I am fine with this. And there are 2 simple reasons why. First of all, if you want to play this game mode just for fun, just do it. You will stay down there in the wood division, no one will care, and you can just play for fun. I'm pretty sure that's what that division is for. Also, this is not... Nekryte, já nehraju LOLko a můžu ti říct, že to je úplná pičovina tohleto. To prostě dopadne akorát tak, že tě budou lidi ty vole griefovat v té divizi. A budeš tam potkávat prostě boty, jakože teda ne boty, ale lidi, co hrajou jak boti. Jakmile uděláš jakékoliv ranke, tak to vždycky dopadne úplně stejně. Ale ano, prostě normálky by mohly být v pohodě. Zatím. Ale no. Too different from what Hyperroll did. TFT has its own game mode called Hyperroll, which was also a casual game mode, and it also had its own ranking system. Just like in Arena, it is way more simplified. It is basically the old MMR system from original League. Back when there were no divisions, no promotions, you just get a number, and that number had a medal. And what's interesting is that this old... Já vás dovolím řeknu pořád nejlepší systém. Prostě to, že ti někdo řekl, že měl ty vole MMR plásnu 1800, tak si přesně viděl, co to je. Ano, dneska máš bronze, silver, dia a tak dále, ale kámo, budeš mít brzo wood, iron, bronze, silver, gold, ty vole, plat, emerald, dia, master, grandmaster, challenger. Píče, to už prostě přestává jakoby mít tu value, tohleto, jo. System really works for casuals as well. All it really does is find other players who are on a similar level to you. Whether you wanna push for the rank and get it higher, that's totally up to you. So if TFT showed us anything, the ranking system they are using for Arena shouldn't be that much of a big deal. And on top of the wacky fun that you are normally getting out of this game mode, it should be really good. So, if there is one quote I want you to take away from all of this, it's that this game mode is so good. If it was released as a separate game, it would be legitimate competition for League of Legends. And again, that's for one simple reason. This League of Legends game mode is not League of Legends. It is not a MOBA anymore. It is an arena battler, just like, some of you may remember, Battlerite. Unfortunately, Battlerite couldn't hold the players because it didn't really have many side objectives in their own main game mode. That game was basically League of Legends without minions and without objectives. You ran into an arena and spammed your abilities. Jako byla to vlastně špatná verze Heroes of the Storm, no. Jakoby Hotsko byla taková nejlepší verze, takový ty non-minion moby, která prostě ty vole fungovala nějakou dobu a pak to Blizzardi zabili, no. In comparison, here, on top of the base gameplay which Battlerite also had,
Arena gives you the healing flowers and the blast cones, which don't sound like a lot, but they actually heavily vary the gameplay. But they also give you map hazards, such as Lux randomly beaming people, or Set just walking up to you and punching you in the face. Also, they slowly start to shrink the arena, which I believe Battlerite also had. But most importantly, above all else, the augments are giving this game mode a lot of fun. And they alone give you massive variety between games. Right now, Arena kinda feels like the beginning of TFT. There, the original version was also really good and people really wanted it to be permanent, and so it became permanent. And I know Riot really wants to stick to their Summoner's Rift because it is great for advertising, I guess. But I think it is time. I think it is time we get another game mode that does not play by the MOBA rules. ARAM is fine, but ARAM is a MOBA. Nexus Blitz was amazing, but Nexus Blitz was a MOBA. Ultimate Spellbook or Earth, both excellent. Dobrý, já se budu teďko teda ptát, jo. Čete, je pořád ještě dneska problém s tím, že LOLkový hry jsou moc dlouhý? Já mám totiž pocit, že když se bavíme o tom, že dneska se dá hra ukončit za 20 minut, tak prostě pořád pick a ban trvá třeba 8 minut, ne? Takže my se prostě bavíme o tom, že ty musíš teda commitnout třeba minimálně půl hodiny, to spíš víc, minimálně půl hodiny na hru, že jo? No, arena má třeba 10 minut. Nebo jsem hrál 67 minut čistého času. No. Jo, a do toho teda ještě máš queue, že jo? Takže pokud jsi třeba high elo hráč, který čeká v queue dlouho, tak to je queue, pick a ban, hra, pak to je dolívne, pak znova, že jo? Queue, pick a ban, hra, dohraješ ty vole. A za hodinu a půl máš teda dohranou jakoby jednu hru. To je zajímavý, no. Jako, ono je totiž pravda, že se třeba LOLkový hry strašně zrychlily. Že, ano, já, co jsem jako hrál Dotu, tak si pamatuju dlouhý hry. Jakože fakt dlouhý hry. Ale je teda zajímavý vidět to, že tohleto člověče možná bude lidem vyhovovat víc, protože já si čete přesně pamatuju, když jsem začal hrát Wild Rift, tak já jsem u té hry vydržel poměrně dlouho, opravdu kvůli tomu, že ty hry byly krátký. Jedna hra ve Wild Riftu trvá 12 minut, třeba, ale může být i 40. Prostě může mít, jako jo. Ale celkově, jakoby reálně, je to daleko kratší a daleko prostě příjemnější na hraní. No a ten commitment, který prostě lidi do toho musí narvat, tak mi prostě přijde, že už lidi nechtějí úplně absolvovat, protože já mám pořád takovej blbej pocit, že lolkaři mentálně už v 15 minutě vědí, jak to skončí ta hra. Že prostě v momentě, kdy máš na botu třeba 0,3, 0,4, tak už to prostě jakoby tak nějak lívuješ a pak doslova akorát půl hodiny prostě ty vole prohráváš. Jo, že zvlášť tyhle ty low elo hry, kde to lidi neumějí, jakoby neumějí otočit, tak je to nejhorší prostě. V takovýhle moment, že jo. Takže to, že tady prostě tady máš nějakou hru, která se rozhodne za chvilku, tak musí být takový fakt super pocit, no. Still, it is just Summoner's Rift. Když ji prohraješ. But Arena is different, because Arena is not League of Legends. In fact, it feels better. And even die-hard fans and haters of Summoner's Rift, such as Tyler1, are going for the Gladiator Challenge. So I really hope that Riot does not drop this game. Gladiator je... Because there is a lot of potential. Jako nějaký... But yeah, all Nejvyšší, hail TFT, because augments are carrying the f*** out of this game mode. Děkujeme na kryté, tohle bylo super. Tak to já se dokávu teďko trapně podívat, ty vole, na gameplay, jo. Tak vyzkoušíme nový mod, jo. Tak potřebuji jednoho dobrovolníka na tu custom arenu. Proč to vypadá jako mobilní hra? Ježišmarja, to je takovej ten arena mod, který byl ve Warcraftu, ne? Teď to je další vykradený jenom koncept map, který jsme dělali jako ve V3, tady ty módy. Jo, Battlerite. Tady posílat nebudu, to je asi docela jasný. Můžu vzít P navíc, nebo 10 ability haste a 20% shield power a heal power pro moje dvojitý Včko.
Kámo, to je Já Skarner? budu toho Aatroxe? Teda Aatroxe. Bože můj. Se zdrhej, kámo, no. Minimum shield 53, maximum 317. Jsem mohl zkusit, co by to udělalo bez toho Guardians emblemu. Nice, ty můžeš spectatit ten druhý match, to je taky sick. Jasně. Jo, počkat, já už to chápu. Takže ono je to 2v2v2v2, takže ty hraješ jednu 2v2 hru a pak hraješ druhou 2v2 hru. A to trvá 10 minut, jo, celkově. Tyjo, tak to je banger tohleto. To je hrozný banger. To se jim fakt povedlo, ty vole, že vlastně ty máš opravdu jakoby dvě malinký hry v tom. Proč by někdo hrál Kale tady? Třetí a čtvrtou? Počkej, nechápu, proč třetí a čtvrtou? To není single eliminace, tohle? Je to na HPčka jako v TFT? Je to na HPčka jako v TFT, takže jsou 4 fighty. A pak třeba případně nějaký teda pátý, kdyby to třeba jako trvalo moc dlouho, jo? Máš HP za tým a každý defeat ti bere HPčka. OK, dobře. Je v tom módu, ty vole. Ajzo. Jo, jsem tady prostě umírá, v pohodě. Takže vezmu tohle. Akorát jsem nedostal, ale já mám na to všechny ty... Dobrý, tak to jsem kámo, tohle mi stačí, ty vole. Tohle vypadá super. Já se teda kámo nechám jakoby svůj názor na to, že to určitě jsou schopni dojít zničit. Časem. Ale tohle se zkusím zahrát, no. Za 2 týdny se to zkusím zahrát. Vypadá to zajímavě. OK.